Vánoční atmosféru si mohou Pražané vychutnat už od této soboty do 6. ledna příštího roku na Staroměstském a Václavském náměstí. Návštěvníci se mohou těšit na nové dekorace, které jsou inspirovány českými pohádkami. My jsme je záměrně rozdělili na takové pohádkové na Staroměstském náměstí a na takové modernější na Václavském náměstí. Uvidíme, je to takový test prostě něčeho nového. Tuto událost si nenechá ujít ani herec Pavel Trávníček, který se zúčastní i slavnostního rozsvícení vánočního stromu. Je to pro mě velká čest, že můžu rozsvítit letos stromek, protože si myslím, že to byl poměrně šťastný a dobrý rok 2018 a že bude i ten příští docela pěkný, si myslím. Pro návštěvníky je připraven pestrý program. Nebudou chyby například tradiční vánoční koledy, šanzony nebo český a slovenský folklor. K dispozici bude i takzvané multifunkční pódium. A večer se promění v takovou jakousi otevřený prostor, do kterého můžou návštěvníci vstupovat, posadit se, v klidu si tam vypít třeba svařené víno. Dominantou Staroměstského náměstí bude tradičně smrk stepílí, který je vysoký 20 metrů. Letošní vánoční strom si myslím, že se nám výběrem povedl, protože se jedná o smrk stepílí jako tradičně, ale ten strom je mimořádně vzrostlý, má velmi hustou korunu a to zavětvění je perfektní. Na Staroměstském i Václavském náměstí nebudou chybět stánky s vánočními pokrmy. Vůbec poprvé si tyto dobroty návštěvníci vychutnají z biokompostovatelného nádobí. David Vilček, Televize Praha.